Přípravy na Dakar 2020 začínají tady, v Africe, v Tunisku, kam jezdíme každý rok na testování. Nazýváme to Dakar v Africe, protože nejenom to, že sem jezdíme testovat my, ale jezdí s náma i klienti, většinou na dvoutýdenní turnusy, respektive týden a týden. Nejenom kvůli tomu, že je tady teplo a vy tam máte zimu, ale taky kvůli tomu, že opravdu nikde jinde nenasimulujete podmínky, jaký budou na Dakaru. A Dakar 2020 se bude odehrávat v Saúdské Arábii a když se podíváte na mapu, tak si asi jednoduše vyvodíte, kde se nacházíme, kde je Saúdská Arábie a ty podmínky tam budou velmi podobné. A proto tady trénujeme tvrdě a to tak, že každý den a několika fázově. Fyzický trénink začíná každý den ráno mezi 6 a 7 hodinou, kdy vstanu, jdu k bazénu, kde si lehce zaposiluju břicho, dám si řádově 150 až 200 metrů v bazénu, víc nevydržím. A potom vlastně nějaká snídaně, nějaká hygiena a pak už se dáme do auta, někdy mezi 9 hodinou, kolem 9 hodiny, 9, 10 hodinou a jdeme jezdit. Najezdíme většinou kolem 150 km, někdy samozřejmě 200, někdy 100, no záleží, jak vám to vyjde, jakou máte trasu, ale většinou v tom autě sedíme mezi 1 a 2 hodinou. A pak když se vrátíme, tak už začíná být největší vedro, kolem 11 hodiny. Když potřebujeme testovat něco, co se týče teploty, to znamená chlazení auta nebo teploty na tlumičích nebo kdekoliv jinde, tak v ten moment třeba zůstáváme díl a vracíme se klidně až kolem poledního. A to následuje nějaký oběd a nějaká přestávka. Strašně důležitý pro trénink je nějaký relax. Nemůžete prostě drvat to tělo od rána až do večera v domnění, že bude strašně silný. Vy potřebujete nějaký relax, vy potřebujete, aby to tělo se nějakým způsobem nadechlo. To mě naučil můj trenér, by vás to zajímalo. Ale když už dáme ten relax, tak většinou u bazénu, opravdu lehce schladit se v bazénu a podobně. A kolem 2., 3. hodiny už se vracíme zpátky do auta, jedeme znovu, to znamená už druhou fázi ježdění jako takový. Většinou už najezdíme opravdu 2 až 3 hodiny, to už je těch 150 až 200 km. Střídáme duny, střídáme řekněme nějaký pisty, občas jsou to až skály tady. Je to různý, ale opravdu bychom střídali kompletně všechno, tak aby jsme to auto otestovali ze všech stran. No a potom, když se vrátíme, tak už většinou sluníčko padá, občas uděláme ještě nějaké fotky, ale vrátíme se fakt mezi 6 a 7 hodinou. Já dám lehký relax, možná nějakou lehkou sváču a jdu na fyzický trénink. Když celý tohle je fyzický trénink, ale bavíme se o tréninku, který mám teda připravený od trenéra, kde jeden den je to silový trénink s činkama, druhý den je to kruhový trénink a třetí den je to většinou běhání. Takže takhle jedu vlastně za sebou všechny ty 3 dny s tím, že to běhání je potom už takový trošku odpočinek a pak začínám znova silový činky, kruhač a tak dále. Tak to jedu takhle večer a pak už jsem tak vyřízený, že si dám bahňák, náš oblíbený bahňák, který tady je, to je takový teplý pramen, který tady vyvěrá, má asi kolem 36-37 stupňů. A to je taková naše hygiena. Vlastně nic jiného, co se hygieny týče, tady neprovádíme. Takže uděláme takovou hygienu a šup do stanu a jdeme spát. Já miluju spaní ve stanu, miluju spaní pod čirákem, ať jsem si to nikdy nemyslel, možná je to díky tomu, že mi to táta naučil, ale je to nejlepší odpočinek a většinou kolem 10. usínám a ráno zase v 6 budíček, občas třeba až v 7, podle toho, jak je člověk unavený. A takhle 14 dní neustále dokola. No a co Brabčák? Ten by vám to opravdu chtěl říct sám, ale bohužel nemůže. Momentálně je v nemocnici, jak říkáme, šel na držku, ale nebojte, je to všechno dobrý, komunikoval bez problémů, odvezl tam Lipča sám. Bohužel má pár zlomenin, ale jak říkáme, není to opravdu nic vážného. Momentálně máme zprávy opravdu aktuální, protože to je velmi aktuální, že všechno mělo být v pohodě a půjde na operaci. Takže to je spíš k tomu, vysvětlím jeho trénink za mě, protože máme za sebou minimálně první týden celého našeho testování. A jeho trénink probíhá tak, že tady má 2 motorky. Jednu motocrossovou motorku, jednu dakarskou motorku. Rozdíl mezi nimi a proč tyhle 2 je 100 kg. To je zásadní rozdíl. On sám víte, že jezdil motocross, dneska jezdí Dakar, takže dokáže kombinovat tyhle 2 kategorie velmi dobře. On si tady najezdil jednu motocrossovou trať, to je přibližně tam tím směrem. A potom, co se týče Dakarky, tak to jsou trati, jako jezdíme my s autem. A dělá to tak, že on vynechává vlastně činky, vynechává ten fyzický trénink, jako mám já, a místo toho právě jezdí high intensity training, což znamená, řekněme,
velmi intenzivní trénink nebo trénink s vysokou intenzitou. A to je přibližně asi 40-minutový trénink, který jede právě na té trati, kde jede naplno a jede 40 minut v kuse, prostě co může. Je docela zajímavý, jak tady ty plochy opravdu se dají využít na cokoliv. A to většinou potom kombinuje s tou dakarskou motorkou, s navigací, s rychlostí, prostě ze vším to, co znáte z Dakaru, to, co vidíte na těch videích, tak to tady jedeme vlastně každý den, tak jak nám to umožní vůbec i technika, protože občas ji musíte spravovat. No a takhle každý den, zase po dobu 14 dní, i když teďka v jeho případě to byl týden, takže mu držme palce, ať to všechno dopadne bez problému. A jestli ještě nemáš tyhle naše týmové hadry, tak běž na e-shop Big Shocku, protože tam ještě všechny mají.